Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt. To, co vidíte na stole, to se jmenuje impulzivní nákup. Ano, viděl jsem, koupil jsem, mám to doma. Co to je? Je to hra Destiny, kterou vydává Lucky Duck Games. Dobrý, nespec jsem to. To je hra, firma, která vydala třeba Chroniku zločinu. Jo? Takže očekávám, že jelikož jsem si koupil anglickou verzi, můžete očekávat každým dnem oznámení vydání této hry v češtině, ale to nás nezastaví. Ta hra původně vyšla na Kickstarteru, tohle je ta hra, ona byla původně jako nazvaná Yuan of Ark, Johanka z Arku, Destinies, protože to chtěli zasadit do stejného světa jako tu hru od Mighty Games, ale pak to nějak jako nevyšlo, nějaký problémy se známkou, s trademarkem, takže nakonec to od nás Destinies. A tohle je nějaká krabice, která vyšla jako stretch goaly k tomu. Uvidíme, jak se to vypadá v retailu. Viděl jsem na stránkách Lucky Duck Games, že se to prodává zvlášť. Já měl ještě štěstí, že jsem si překoupil ten kompletní pleč. Co to je? Je to příběhová hra, jak jinak, že u mě, to byste čekali. Tady koukejte. Na dvě až dvě a půl hodinky. Od 14 let pro jedno až pro tři hráče a už to víte App Store, Google Play a Stream, protože tato věc využívá aplikaci, hodně ji využívá a využívá podobný mechanismus jako právě Chronika zločinu, takže QR kódy, čtení a tyhle ty věci. Pojďme se kouknout dovnitř. Jak víte, já unboxingy moc nedělám, to je pro mě vždycky riziko a vždycky ty unboxingy udělá někdo jiný. Ale u tohoto videa si říkám, že by třeba ho nikdo jiný udělat nemusel, že by se nám to mohlo líbit. Teď tam ty reklamy v těch videích, tak třeba z toho dostanu 15 korun. Tak, vidíte, jsme levnitř. Aha, tak. Jak jsem říkal, je to impulzivní nákup, já jsem tu hru objednal včera. Takže jestli si myslíte, že vám popíšu, co v té hře je, jak se ta hra hraje, tak to budete zase zklamaní. Zase jedno velké zklamání z Kubrta, haha. To si nechám patentovat. Tak, na vrchu krabice vidíme rulebook, knížku pravidel. Ta knížka pravidel není moc tlustá, což je dobré znamení. Teď to můžeme projet. Vidíte krásné barvy, vidíte kostky, figurky, desky hráčů. Tady jsou, no, šatu uvidíte zevnitř, vám to nemá cenu popisovat v pravidlech, když vám to pak ukážu. In natura, jak se říká krásně hezky česky. Tak. Pravidla mají 15 stránek. Jo, 15 stránek. Tak, tady je dokonce jenom seznam termínů, takže pohodička. Takže to bych mohl zvládnout, co myslíte. Tak, tady je nějaký pokus o plastový insert. Uvidíme, jak je zařízení. Tak, ty jsou disky hráčů, ty jsou asi stejný. Pojďme se na ně podívat. Tak, já teda než bych o té hře vůbec nic neviděl, jo, to bych vám neudělal. Ty disky hráčů jsou stejný a co tam jsou teda tři, takže jako už tušíte, že je to pro tři hráče. Tady bude nějaká vaše postava, tady budete mít nějaký vaše, ne, tady jsou vaše zásoby, tady budete mít kartu postavy. A jsou tu tři schopnosti, kterými budete vládnout. Inteligence, obratnost a síla. Jo, takže super je, že to má takový ten dvojitej, dvě vrstvy ten karton, takže tam dáte ty ťuflíky a podle toho vám to půjde. Tady ty ťuflíky jsou takovýhle ťuflíky. Ještě se mi neptejte, jak se tam budou přidávat nebo ne. Každopádně vy budete tím ťuflíku mít víc. Budete mít ťuflík tady, ťuflík třeba tady. No a teď budete mít třeba nějaký test, vyhodíte kostkama, padne vám třeba 5. A vy budete mít tolik úspěchů, kolik máte těch ťuflíků po pětkou a níž, takže dva úspěchy v tomto případě, jo. Tak, no, takže. Takhle to nějak funguje, co jsem pochopil z těch obrázků, co jsou na internetu. Takový zajímavý systém, tak jsem to tam ukázal. Tak, to by nebyl unboxing, aby mi něco nespadlo. Co tam máme dál? Pak tam máme tady nějaký žetony na pokání. Zase vás nebudu zatěžovat, jsou prostě mince, nějaké označení zajímavých míst, tady nějaký, no prostě, žetony na plokání, jsou teda jako tlustý jak prase. Tak, karty. Pod dalším výčkem, nedobytné karty. Tak, koukneme se na karty. Já vám ji ukážu, protože víte, že já karty ukazovat neumím, protože tam vždycky rozmazaný. Ale co vy nevíte je, že já mám tady
vpravo nový světlo, který tady teda odráží světlo, takže to možná se si všimli, s tím ještě něco udělám. Ale teď prostě to zaostří a bude to krásně vidět. Tady jsou postavy. To je nějaký prostě Nobel pán, tady čarodějnice. Já bych vám ukázal i druhou stranu těch postav, ale takový vtip je v tom, že na druhé straně těch postav jsou jejich osudy, jo. Každá ta postava má nějaký osudy. Důležitý, to jsem mohl možná říct na začátku, promiňte. Ta hra se hraje na scénáře. V té základní krabici je 5 scénářů, jeden základní a pak tam jsou 4, který tvoří kampaň. A vy to pustíte a ten scénář vám řekne, který ty postavy jsou ve hře. Takže oni ty osudy těch postav jako jsou navázeny na ty scénáře. Jo? A vy vždycky máte možnost si vybrat, kterou cestou tu postavu asi chcete jakoby sunout. A proto tam jsou jako ty dvě cesty. Jo? Tak nečtěte to, ale viděli jste tam ty dvě oblasti. Jo? Tak to jsou postavy. Takže nějaký ctnostní pán. No vidíte, já jsem říkal, že to bude ostřít a ono nic. Tak, už to je. Čarodějnice. Lovec. Voják, jo, tady je nějaká sestra ctihodná. Dřevorubec. Strážce. Tady nějaký to koraptor, to kazič. Taký spasitel. A hele, tady paní správňácká. Tady Humble. A chytralínka. Drsňák. Zbabělec. Prostě postavy. Faithless, bezvěrec. Tak. To byly postavy, no a tady už jsou. Víte, co to je? To jsou předměty, jo. Tak vám ukážu pár předmětů. Co je zajímavé, co jsem mohl ukázat. I ty postavy mají dva QR kódy. Tohle to je k tomu jednomu osudu, ty si zvolíte, to jde k tomu druhému. Vy když někoho potkáte, tak můžete ještě něco povídat. A podle toho, který ten QR kód zvolíte, tak mu prostě budete namlouvat nějaké věci a ovlivňovat to tím směrem k tomu jednomu osudu. Tak, stejně tak ty věci mají QR kód prostě, jo. Potkáte pana, on řekne, co děláte a vy mu dáte koně. Nevím, kecám, že jo, ten tady další kůň. Krvavá trofej, luk, talisman, jo, jídlo, prostě věci, jo, mají nějakou cenu zjevně tady, mají cenu, mají nějaký efekt za nějakou akci, mají QR kód, takže to můžete si o tom s ním povídat, nebo to použít pro nějakou akci podle toho, jak to je, co vám ta aplikace řekne. Tak, to byl jeden balíček a pak to jsou další balíčky, v tom jsou další věci, tam je tu spoustu věcí, jo, to se necháme nikdy jít. Tak, zajímavý je tohleto, tady jsou kostky, to jsou ty hlavní kostky, ty mají čísla, poslyšte, to byste neuhodli, ty kostky mají čísla 1 až 6, jo. To je taková náhoda, ta kostka, oni si ty tvůrci všimli, že ta kostka má 6 stran, takže to číslo je od 1 do 6, ty kostky, ale jsou hezky udělaný, prostě. Máte to ostrý? Nemáte to ostrý. Ještě blíž? Aha, už to je ostrý, jo. Takže oni si dali práci, udělali krásný tak ty kostky, každý hráč má 2 ty kostky, nějak s tím hodí, sečte to a to dá ten výsledek toho testu. Tak, a pak tam jsou tyhle ty kostky speciální, který získáváte jako odměnu za nějaký věci, které v té hře uděláte. A vy ty kostky máte v zásobě. Můžete mít prostě jednu tu kostku v zásobě, 2 ty kostky v zásobě. A vy si můžete vždycky rozhodnout, x kostek utratit pro ten daný hod, aby se ten test posílil. No a na těch kostkách je, to už je trochu jiný, na těch kostkách je od 1 do 3 jako bonus k tomu hodu. Plus tam je symbol, tenhle. A tenhle symbol vám přičte jeden úspěch k tomu testu. Tak to jsou jakoby hlavní kostky, vedlejší kostky. Tak, a jak o tom povídám, tak normálně vy budete mít ze mě pocit, že já úplně přesně vím, jak se ta hra hraje. A já jsem přitom tu přípravu tak pošidil. Tak. A tohle to jsou kartičky lokací. Z těch kartiček vy budete skládat herní mapu. Jo, jsou krásný, se podívejte. Není to teda nějaký nic tlustý, jsou to takový normálně jako tloušťka karet. Nevím, jestli na to posílou obaly, možná tlama dělá ty velký čtverce, ty by na to mohli, tak už je to 10x10, ale uvidíme. Jo, prostě mapový dílky. Zase vám to dá, aplikace vám řekne, co musíte tam dát, abyste to jako nastapovali. Co je zajímavé,
Je to teda seřazený od jedničky až do 67 a není dobrý to míchat, aby se vám to dobře hledalo. Zajímavé je, že na druhé straně jsou ty dílky jakoby neobjevený. Jo. Takže většinou všechny dílky budou neobjevený, kromě nějakého počátečního, až potom vy se na ten dílek dostanete, tak se to otočí. Naplníte to podle aplikace nějakýma místama zájmu a pak s tím můžete nějak interagovat. Jo. Tohle bude fungovat třeba jako v panství hrůzy. Otevřete novou místnost, aplikace vám říká, tak tamhle je něco, je tam žeton, tam je nějaký člověk, nebo je tam tohle, je tam žeton, je to tohleto. No. Vy pak máte možnost interagovat přímo v té aplikaci jako akce, potom používat ty věci, mluvit s někým a tak. Takže to je karty. Tak to tam takhle vrátíme, to pak nějak seřadím. Tak, jsou tu pidi malý figurky, ty v životě nezaostřím. Já to zkusím, jo, prostě jsou tam takhle malý panáčkové, jako pokud čtvercovou mapu má třeba sedmý kontinent a má sedmý kontinent pidi figurky, tak tam určitě si můžete jako hledat jako nějaký podobnosti. Jo, prostě pidi figurky, já ani nevím, co to je za figurka, jak je to malý, jo, takže... Ale pokud má někdo rád figurky a plast, tak ano, ve hře Destiny jsou figurky a plast. Tak já to zkusím to vrátit tam, kam to patří, což bude problém, protože to nevím. Tady nějaká tato, zase budu tady hrdinové, tady budou nějaký záporáci určitě, ale ukážu vám tady to velký, to zaostřím i já. Jo, takový to velký nějaký Děs, běs, koběs. Jo, jak jsou tam ty figurky malý, tak tohle to je zase velký, zase to ostří dosahu. Krám. Tak, to je dobrý. Jinak tohle to je jako všecko, jo? Tohle to je všecko z té základní krabice. Jak jsem říkal, jsou tam 5 scénářů. Píšou tam, že vy ten scénář můžete hrát opakovaně. Problém je, když se sejdou hráči, kteří ho nikdy nehráli a hráči, kteří ho hráli, tak ty hráči, co ho hráli, tak budou mít jako celkem jako velký bonus, takže to se nedoporučuje, ale jak by tam nějaká úroveň znovu hratelnosti být měla, pokud víte co. No takhle to nepasuje, ale já si s tím pak, ještě tohle, já si s tím pak nějak opasuju. Pokud k tomu přistupíte rozumně, tak si to zahrajete třeba i víckrát. Tak, a co máme tady, koukneme se. Tady jsou prostě, tam je 5 scénářů, tady jsou další scénáři. Na internetu vydavatel má obrovské varování, že scénáře tady z té krabice budou hratelný až někdy v září, v srpnu září 2021. Zjevně ještě ta aplikace na to není připravená, ale fyzický produkt už máme. Takže dřív je deskovka než aplikace, no, tak to máte do takový ty dlouhý debaty, jestli aplikace jsou přínosné nebo ne. Tak už máme příklad jako krabice, kterou máte doma a zahrát nejde, protože aplikace není hotová. Ale tak můžeme se na to připravit. Já vám jenom ukážu, co tam je. Myth and Folklore se to rozšíření jmenuje. Tak, zvláštní je, že ta krabice je vysoká. Jo, a tenhle obsah je prostě hluboký jako asi centimetr. Jo. Včetně tohohle, jo. To je prostě úplně povrchový. A ta krabice je takhle hluboká, asi jenom, aby se tam vyšel tenhle maňac, který teda jako nejsem recenzent jako nějakých plastových modelů a podobně, ale když srovnám kvalitu tohoto modelu s jinými modely od jiných vydavatelů, tak toto je v kategorii blob. A jak, proč ne, no. Jen si říkám, že víte, co to muselo zabrat energie, toto to si jako odstěhovat. Na to podívejte, já to vyndám a uvidíte, kolik je na druhé straně. Kolik je na druhé straně místa, to je neuvěřitelný. No teď to. A koukejte, jo. A tohle všecko, ten vzduch se prosím pěkně vezl z Číny. Jo, na nějakým kontejneru, na nějaký lodi, která vypuštila do ovzduší Sajrajty. Takže to pro mě není úplně jako dobrý nápad tohleto. No. Ale tak, jinak to jste viděli, prostě postavičky, nový postavy, jsou tam nový postavy, taky přírodovědec a nový balíček lokací, prostě kvůli těm novým scénářům. Tak, to je všecko ke hře Destiny, jo, já jsem
Tu hru začal vídat na Board Game Geeku, viděl jsem ji na Facebooku v rukou těch nejslavnějších youtuberů a říkal jsem si, co je to za hru, já jsem o ní nikdy neslyšel. Pak jsem zjistil, že jsem o ní neslyšel, protože se přeměnovala z Dr. Kickstarteru, ale prostě říkal jsem si, hele, to chci a tak ji mám, uvidím. Zkusím možná zahrát a možná zkusím zahrát před kamerou. Tak dejte do komentářů vědět, jestli by vás solo let's play tady té hry zajímal, jestli to je něco, o čem má smysl přemýšlet, jo? Tak. Ale to je ode mě tak všecko. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. A pokud se vám to líbilo a chtěli byste toho ode mě víc, zvažte dát palec, komentář, případně odběr mému kanálu. Za všechny tyhle ty interakce budu hrozně moc rád. A těším se na něj příště. Na viděnou, naslyšenou a ahoj.